To je ono, výborně, Bílej. Musíš dopředu v té skláce. Kluci, to už by měl být jenom 1,5 kroku, jo? Ten potom zadrobení do skládky. Dopředu, správně šedivej. Ty, a k sobě lopatky a máš vohnutý záda. Nahoru ho zvedni. Ramena k sobě, kamaráde, teda ty lopatky k sobě, jo? Výborně.